Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás už u tuším 317. dílu našeho let's play ze hry Minecraft. Dneska trošku zase uh, zo odložíme na druhou kolej, protože se chci věnovat věci, kterou jsem teď Google hledal, studoval, zkoušel a doufám, že by to mělo fungovat, protože si v dnešním díle doufám postavíme, nebo respektive začneme stavbu, opravdický funkční farmy na ty podvodní zombíky, na ty opravdový zombíky, respektive na ty utopence. A tady ta farma by už měla fungovat tak, že nám to dropne ten uh, trojzubec, tady hrozně chci. Takže jsem si řekl, že si dneska dáme pauzičku. Nicméně, uh, ještě takhle na začátku mega moc za ohlasy na minulý díl. Opět tam bylo asi 7000 lajků, takže nesmysl, děkuju moc. Jsem hrozně moc rád, že když takhle je cítit z toho videa ta chuť, že to dokážete ocenit, takže za to hrozně moc děkuji. Jinak, uh, Dneska vychází klasický let's play, příští týden taky vychází klasický let's play. Mimochodem, po zítří, v úterý, nebo možná už zítra v pondělí, budu vydávat takový hodně special video. Je to spolupráce s Ravensburgem, což určitě znáte. A budu tam stavit úplně hustou, úplně hustou trať, takovou kuličkovou. A fakt vám doporučuju se na tom mrknout s tím videem, jsme si dali hrozně moc práce. A je to takovýho, proč to říkám, je to, že já už tady nemám ten chod vlastně. Je to hrozně podobná, jakoby hra vlastně v reálu, která, nebo je to taková typová hra jako Minecraft takže si myslím, že vy, kteří koukáte tady na můj let's play, tak by vás to mohlo bavit. A teď už zpátky k tomu našemu plánu. Já bych si tady vzal nějaký písek, ze kterým zkusíme, doufám, něco postavit tam. V moři. Půjdeme do moře a začneme dneska stavit tu farmu. Určitě ji dneska nedokončíme, lidi, protože to bude extrémně těžký, extrémně složitý. Já si tady naberu nějaký, nějaký sklo. Zbytek si tady takhle nechám. Když by nám došlo, tak si ještě vrátím a skočíme si sem. Jinak, trošku jsem makal za kamerou, to vám ještě na začátku ukážu. Eh, rozfiltroval jsem, rozstřídil jsem všechny věci, uklidil jsem si veškerý, eh, veškerý svoje ty, veškerý svoje shulker boxy, což si myslím, že je taky důležité. A hlavně jsem přidal konečně poprvé v tomhle sloupci je nová truhla, která bude se plnit teď nově takovýma těma mořskýma věcma. Dal jsem sem i ty želví, želví vajíčka a a tohle a takhle jsem to tady nějak jako rozházel a při mi to jako v pohodě, že jsem si říkal, že to sem jako dáme. Ještě jsem si myslel, abych to dal někam sem k těm rybám, myslím tu želvu a nakonec jsem se na to vyprdnul. Ještě vám chci ukázat další věc, protože jsem hrál ještě asi dvě hodiny za kamerou. Na té naší cestě, na které jsme pracovali minule a v podstatě jsem mi úplně dokončil, tu cestu. Ta cesta je totálně absolutně hotová, protože Tady jsem všude už dodělal ty boky, ty strany, že prostě ta cesta už by měla být všude jako zaházená hlínou a podobně, což znamená, že by nikde to nemělo vadit. Tady jsem si s tím trošku prohrál, že to vidíte, že už to je tady taky takhle jako vytvořený relativně normálně a prostě takhle teď vypadá celá ta cesta. Jinak, pokud vám přišlo, že mluvím trošku divně, tak jsem strašně nachcípaný, takže možná dneska tamhle to ještě nedorostlo, ty hlíny a podobně. Takže ta cesta kompletně je hotová, za což jsem hrozně moc rád, protože mi to dalo fakt práci, ale dneska, jak jsem říkal, tak se toho vůbec věnovat nechci. Dneska se chci věnovat té farmě a doufám, že se nám povede postavit aspoň nějaký basic basic vzhled nebo basic design, protože ona funguje na principu toho, že vlastně dropnete pod to moře villagera. A na toho villagera se samozřejmě snaží útočit ty zombíci podvodní, a tím pádem on je naláká, naláká vlastně tam dáte stejně tak jako v tom mém výtahu, tak se tam potom dá sousend a ten sousend, oni jak na něj se budou snažit takhle jít útočit, tak ten sousend vlastně udělá to, že je takhle vyhoupne nahoru a nahoře já je zkusím, takže mi je to bude sbírat jako nahoru. Doufám, že to bude fungovat a v podstatě jediný, co mi potřebujeme, je teď ten písek a tohle a nějaký sousent, aby jsme ho tam když tak naflákali. A to je všechno, protože my jenom jediný, co budeme dělat, dobrý by bylo, teda mimochodem, kdybych dneska v průběhu stavění té farmy v průběhu stavení té farmy zabil náhodou nějakého toho, po podvodního zombíka a padl mi ten trojzubec. To by bylo jako vtipný. Ale ono z nich padá ještě ten Nautilus šel a takovéhle věci, takže ono si myslím, že to nebude úplně od věci tu farmu mít a přece jenom je to. Říkal jsem si, že prostě dneska bychom měli nějakou tu farmičku trošku postavit a to si myslím, že je prostě Uh, hlavní důvod, nebo hlavní důvod. Říkal jsem si, že prostě dneska bychom se měli trošku zamakat, trošku udělat něco zajímavého, něco hustého. Tak doufám, že se vám tady to video bude líbit a pokud jo, tak určitě dejte like. Budu za to mega moc rád. A já teď kon dojdu na nějaký to místo, kde jsme měli ty želvy a podobně a tam zkusíme tu farmu nějakým způsobem postavit. A doufám, že nějaký základ aspoň mám u sebe správný. Tak jo, jdem na to. Dobře, já si myslím, že jsme docela na dobrém místě, i když ještě jsem přemýšlel možná, že bych jeho trošku, tamhle mi to bude brát trošku spawn rate, podle mě. Já si nejsem jistý, jestli tam to mi nebude brát trošku spawn rate. možná bychom měli povodit někam prostě dál, kde nebude vůbec nějaká jako země v dohledu, kde nebude v dohledu nějaký ten chrám, jako je tamhle a podobně, protože to si myslím, že mi určitě bude snižovat ten spawn rate. A jediný, co já musím udělat, je vlastně takový tubus jako zedna, takže já bych to nechtěl ani, aby to bylo moc hluboký. Já bych ideálně chtěl, aby to, hele, tady už jeden je týpek, jo. Což je docela dobrý znamení, takže já si myslím, že já bych povodil prostě tamhle od toho pryč. Proskoumáme to v okolí tady. Proskoumáme, tady ten ostrojek třeba je úplně na klid. Tady ten ostrovek je zase úplně v pohodě. Já bych úplně nechtěl na druhou stranu uh, plavat úplně někam extra daleko, jo. Od toho našeho, od toho našeho chrámu, který je tamhle. Já si myslím, že třeba tady by to bylo v pohodě. Tady prostě mezi těma, mezi těma ostrůvkama, tady mi to přijde jako dobrý. Tady mi přijde dobrý místo, není tady ani taková extrémní hloubka. A očividně se tady už fréři spawnují. Takže já bych to asi kidnul sem. Hele, v nejhorším se to nepovede lidi, myslím si, že minimálně je to dobrý pokus. Přiznám se, že jsem to googlil, nebo že jsem za stolik extrémně to nestudoval, jakoby, jakým způsobem. Já jsem jenom viděl ten princip, který se mi líbil a myslím si, že na tom nic jako extra, extra složitýho není, že prostě tady přijdu na zem. No přijdu, tady se potopím prostě postavím tady nějakou základní, základní opěrnou, už nedělej trl už chci, abys byl pomalej, tak. Postavím tady nějakou základní opěrnou takhle plochu, tady takhle, kde bude vlastně, do který pak dropneme ty villagery. I když ono čím hlubší by to bylo, možná teoreticky, že tady to je fakt malinko hluboký, tak tím víc bychom to mohli potom pohrotit, no. Tamhle je další týpek. Jako že se tady snad spawnujou, no. Tady tamhle je tamhle jeden, Teď jsme tady minuli někde další. Já zkusím proskoumat takhle trošku okolí ještě. Jenom co tady je. Ty krasek plavu rychle, ne? Úplně brutálně. Tamhle je zombík. Ty je to nepostaje třeba tady v té hlubší části, no. Že by se tady možná mohli, protože já bych chtěl udělat dvě patra. Jako by jednoho zombíka dát jako na dno, pro ty, teda jednoho, jednoho villagera dát na, na dno, pro ty zombíky, které jsou na dně. Možná to uděláme tady, lidi. Tady to vypadá mnohem líp. A tamhle je zase ten chrám, jo. Takže dál už bych nechodil. Tak to pojďme udělat tady. Pojďme to udělat tady ve větší hloubce, tady mi to přijde možná lepší. Že uděláme dvě patra a budeme tam stahávat vlastně i ty zombíky, který, půjdou, který se budou spawnovat třeba. Oni se někdy nemusí spawnout úplně na dně a můžou se spawnout vlastně někde trošku vejš, takže si myslím, že tohle to by bylo dobrý. Bylo by i fajn proskoumat nějaký ty jeskyně tady pod tím a prostě zkusit tady ten raid jakoby zvýšit co nejvíc, no. mi to tady, já nevím, ty krása, no. Tady zase blízko ten... Ten ostrůvek. Uh, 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 až tam mě ta tma trošku, tady. Hmm, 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 hmm. Nic, postavíme to tady. Prostě jsem se rozhodnul, že to postavíme tady. Základní věc, kterou asi my potřebujeme vědět, je to, jestli jsme v Deep Ocean, protože tam je, podle mě jediný místo, to je podle mě jediný místo, kde se spawnou ty zombíci. Tak doufám, že tady někde, jako teď mi ten raid úplně nepřijde dobrý, no, ale já si myslím, že když osvětlíme potom ty ostrovky a když to potom uděláme, tak by to mohlo být lepší. A v podstatě to fun bude fungovat tak, že tady, jak mám ten písek, to je taková základní vodící lina, kde potom okolo toho postavím vlastně tímhle tím způsobem takhle úplně do kolečka, je to sválně. Vím, že samozřejmě by šlo udělat to, že tady ty, tady ty krajní tam nebudou, ale on potom opravdu se k tomu, k tomu villagerovi, který tam bude stát, může přiblížit ten zombík a může ho začít nějak hitovat, nějak se tam bagnout a podobně, takže ono je opravdu lepší to stavit tím tím způsobem. A takhle vlastně postavíme okolo toho takový jako tunel, podvodní tunel, který bude takhle až na to dno. A do toho podvodního tunelu potom usadíme toho zombíka, který tam vlastně bude, teda toho, toho villagera, který tam bude stát. A okolo toho tunelu vlastně dáme ty soul sendy. A ten soul send udělá potom to, že vlastně ty zombíky bude vystřelovat nahoru a nahoře je my budeme sbírat a budeme je zabíjet. A takhle by to mělo vlastně fungovat. Uděláme tam v podstatě ještě jakou druhou vrstvu toho skla, který. A ah, na nazdár, kluci, to se mi líbí, že tady jste, to z toho mám radost. Čus. Musíme tam udělat i obranu proti tady těm malým zombíkům, to je další věc, proč to děláme tím letím způsobem, proč to není jenom vlastně jako z každý strany jako do kříže postavený, tak umři. A ty taky umři. To jsem rád, že tady jste kluci. To mám radost. To je dobře. To je dobré znamení, že tady spawnujete. Tak. Takže já tady teďkom postavím vlastně tady tu základní věc. Tady to základně takhle obestavím a až to budu mít, tak se ozvu a budeme pokračovat dál. Tak já už tady dodělávám ten základní tunel, který potom můžeme vykopat a v podstatě do dvou úrovní umístíme potom toho villagera, což bude podle mě asi největší jako pain tady toho celého systému a tady té celé farmy, že se bude muset dotáhnout Opět moje oblíbený villagery, což si myslím, že fakt nebude jednoduchý. Tady to v podstatě můžeme vykopat až na dno, tady už potom nebude voda. Dostaneme se až na dno, uděláme dole takovej... Počkejte, ještě níž. Tak. Tady v podstatě dole my můžeme udělat to, že tady odkopneme tady ty skla. Tady ty skla prostě všechny dáme pryč. Tím pádem oni ho budou vidět, toho zombíka, a budou, budou se snažit po něm jít. To je základní vlastně myšlenka. Aby sem nemohli se dostat ty malinký zombíci, tak tady potom všude dokola umístíme, což tady u sebe teďko nemám. Buď můžeme umístit sleby, což je jedna z variant, že vlastně já si nedostanu pryč, já jsem trumbík, ale... Ne, to ne, že jsem se takhle až trefil. Dobře, OK. Buď můžeme umístit, co teď? Wow, tak to se povedlo tohle. Buď můžeme umístit sleby, tady, tam dole, anebo tam dáme jenom po okraji v podstatě jenom fence, což absolutně jako stačí, teď já se ponořím někam až na dno, což je jako v pohodě, já se tím najím a můžeme stavit další ten okruh, protože potřebujeme udělat ještě ten venkovní okruh, tak skvělý, dobrá práce, ou, tady se mi něco, nespawnulo se mi tady něco, nevadí, tak, a tady půjdeme vlastně takhle z po tady už to nemusíme tak hrotit, tady už můžeme udělat nějakou takovouhle jako věc, a v podstatě jenom dole ty zombíky potom přivedeme sem, sem do toho. Že v podstatě tady jim jenom uděláme vstup, oni ho uvidí, připlou sem, budou se snažit po něm mít. A tady budou už připraveny ty sousendy, které je vyprdnou takhle nahoru. A díky těm sousendům vlastně oni, oni, vylezou nahoru a tam je potom my nazbíráme, nějak, někam je tam sklíme do nějakého určitého pěkného bodu nebo do místa, kde je potom my budeme jenom sekat. A fungovat by to mělo tak, že my budeme jenom stát nahoře. Vždycky, když se spawnou, tak na něj doplavou tady v okolí, sejmou ho, nebo sejmou ho, budou se snažit sejmout, vyplavou nahoru a je já, takhle, to je plán. Tak. A já si myslím, že ty konci dáme možná krátký time lapse, protože tady to bude trošku nadíl a zkusíme to postavit, uvidíme, jestli mi to povede. Mám to hotový. A musím říct, že se celou dobu trošku bojím toho, nebo celou dobu přemýšlím o tom, že ten spawn rate nebude podle mě nic moc. Rozhodně musíme osvětlit tamhle ten ostrůvek, rozhodně musíme osvětlit tamhle ten ostrůvek, rozhodně musíme tady zkusit udělat průzkumný vrty nějaký, to udělám za kamerou, a zkusit najít pod tím nějaký jeskyně, aby jsme prostě tady v okolí ten spawn uh, trošku omezili. Uh, těch obyčejných monster, protože to bude krát zase ten spawn rate tady těch našich uh, podvodních zombíků. A já jsem teda se musel vrátit, protože mi došlo sklo, ale uh, našel jsem tam spoustu zajímavých věcí, jako třeba jako třeba tady uh, ty signy, který si myslím, že by se mi teoreticky mohly hodit, protože bych chtěl tady ještě udělat ve prostředku nějaký vstup. Ještě úplně přesně teda nevím, jak to mám, jak to mám udělat. Oni podle mě můžou, ne? Já, kdybychom to udělali někde tady, když ono to vezme tady, jak to je nízké, já si myslím, že možná to nebudeme ani dělat v půlce. Jo, tady teďkon my uděláme to, že tady to teďkon odkopneme takhle. Tady tu spodní vrstu. Možná i ještě ten nad tím odkopneme jeden. Že to si myslím, že bude mnohem lepší. Že prostě odkopneme všechno tady to. Tak to. Vzal jsem sebou i nějaký ty podvodní... Uh, No, ty nějaký podvodní. Zal jsem sebou i ty fence, což znamená, že už bychom to měli kompletně dodělat a v příštím díle bychom sem natahli ty villagery a uvidíme, jak to bude fungovat. No, protože já se toho fakt trošku bojím, upřímně. Ale zase říkám, že jeden díl tomu zkusit, nebo dva díly tomu zkusit věnovat, za to stojí. A ono přece jenom tady lítat a hledat ty zombíky, si myslím, že není zase tak nazdar. Ten už byl nahoru, chlapec. No, čus, umři. Ještě umři jednou. No, teď já se tady udusím. Díky tobě. Fakt dík. Co takhle tohle udělat? Bude to. To nepůjde udělat. Tady nemůže být, jo, jasně, ono mi to nebude fungovat tohle. Jasně, nová verze. Dobrý, jdeme nahoru. Rychle jdeme nahoru, ať neumřu. Když už to položíte do vody, tak ono to nefunguje, že jo? Jasný, chápu. jsem to pochopil, dobře. Už jsem zpátky. Tak, já se najím. Tady takhle. A jdeme to dodělat tam dolů. Jdeme to dodělat tam dolů. Tak pojď. Pedruši. Šup. Tady ty signy můžeme dát pryč. Měl jsem si vzít se u dveře. Sign pryč, sign pryč. Tak, kde je ten frér? Tady je, umře. Skvělá práce, tak tady to všechno máme. Ještě to tamhle další dokonce. Mě by zajímalo, na jakou vzdálenost oni to dokážou jako vidět. No. A tady bych to udělal takhle. Tady bych to udělal tímhle tím způsobem, že prostě bych to dal takhle. Tady tři bloky bych odstranil prostě. Takto. To si myslím, že by mělo být ideální. A potom když my uděláme tady tu věc, já ještě udělám tady, takhle, tohle. Tak to, šup. Tady dáme tebe. Tím pádem tam nemůže projít ani malinkatej zombík. Ani malinkatej zombík sem teďko neprojde, což je velká výhoda. A přitom na něj bude krásně vidět tady na Frera. Nikdo se na něj nedostane, který tam bude stát. Tak, a teď já se teda vyhopnu nahoru rychle. Tady pomocí toho, co jsme vlastně chtěli udělat. A pak to ještě půjdeme dodělat. Takže já tady dám takhle ty sous šup. A on tady už nemůže vylíst nikam, nemůže nic dělat, prostě ho to vyhoupne tady sem. A tady já budu čekat nahoře a se smažím ho prostě. Jo. To je jako jednoduchá verze toho, jak by to mělo fungovat. No. Tak uvidíme, jestli tak vůbec fungovat bude. Každopádně já se tam budu teda teď potopit ještě. Tady vezmu cestou tady ten blok. Tady to odkopnem. A v podstatě to, co jsem dneska chtěl udělat, tak tím až, tady to od... až tady dáme ty sousedy, tak máme jakože hotový. No. Jako můžeme zkusit se tady porozně osvětlit ty ostrovky, vzhledem tomu, že u sebe nemám že u sebe nemám to, že u sebe nemám, uh, že u sebe nemám torčky, tak mi to půjde trošku hůř, ale snad to nějak dám, možná si je nějaký najdu, uh, podle mě v, v té mojí KPZC a takhle to vlastně funguje, takhle to vypadá, nebo takhle by to mělo fungovat, že má přijede sem tady uprostřed villager, by se mi líbilo ty kráso, Kdybychom ho mohli nějakým způsobem spawnout, se mi to nějak seká ty kráso, dobrý, vyjedeme nahoru, šup, Pojď nahoru, kámo. Ty brďo. No, ty bublinky asi nejsou úplně dobrý, ne? Takhle, podívejte to ten obraz. Wow, už je to lepší? Nevím. Nevím, jestli je to lepší. Každopádně já jdu teda osvětlit ještě... Támhle ten ostrůvek a tamhle ten ostrůvek. To si myslím, že by nám mohlo trošku pomoct. Dobrá zpráva je, že když jsme od toho takhle daleko, takže už to nedělá ty kraviny. Teď už to funguje zase nové, teď už to jde zase krásně hladce. Takže to je fakt těma těma, těma partiklama tam, no. Což je jako hustý. Vemte si, že já mám relativně fakt výkonný kom. Vemte si, že mám, uh, kde to tady je vidět, GTX 1080 Ti a mám uh, pro Minecraft Alokovat, počkej, jak to, že mám jenom, ne, počkej, memory allocated 1056, je nějaká blbost. 8 000, 8, 000, 8 GB, tak to nevím, tak nevím, že tak mi můžete zkusit poradit, každopádně já si tady teda kidnu takhle z tebe, kámo, tady se vezmu 64 torček a jdeme to tady trošku osvětlit, protože to si myslím, že by nám mohlo jako pomoct, když osvětlíme tady ten ostrůvek, tak si myslím, že trošku snížíme, nebo respektive nebude nám brát ty mobové, které se spawnou tady, tak nám nebudou brát, hele tady už jsem byl někdy, tak nám nebudou brát ten raid tady, takhle tohle to můžu vzít, tak díky, Tamhle to vezmu taky všechno. Tady to všechno pěkně osvětlíme. Já nevím, jestli by pomohlo je osvětlit jako okolí. S vámi mi dejte vědět někdo. Já určitě budu rád za veškerý rady. 100% se nejde někdo, kdo Minecraftu rozumí líp než já. A 100% mi bude vědět poradit. Tak prosím, poraďte mi, jak to udělat, tak aby to bylo co nejefektivnější. Jako ještě pořád jsme na začátku, kde to můžeme jako nějakým způsobem uh, přesunout. Nemusí to být přímo tam na tom místě. Když mi někdo řekne, hele, to místo, co si vybral, je blbý, protože, tak já mu, ne že budu věřit, ale pro, zam, hele, aha, tady jsem, jo, kopal kameny, ale zamyslím se nad tím a řeknu si, ok, má asi pravdu, nebo ne, nemá pravdu, ale myslím si, že jako o tom místě to relativně není, že to je fakt o tom, že musíte, že musíte prostě tam udělat tu práci v okolost, ne tak jako u ty čarodějnický farmy, to prostě udělal úděl takový jako trošku farem, že prostě musíte, nějakým způsobem uh, pracovat s tím okolím a hlavně to okolí udělat. Není to jenom o tom, že postavíte farmu, snad tak jako se XP farmu, snad tak jako s mob trapkou klasickou, snad tak jako se všema těma farmama. Tak to vlastně funguje tím stylem, že vy musíte hlavně, hlavně pracovat s tím okolím a hlavně osvětlit to okolí, aby se vám tam něco jako, něco jako nespawnovalo. Takže já tady ještě možná odstraním tady ten písek, ať to tady úplně takhle jako nepřekáží. Možná bude stačit jenom takhle. Tak a ještě, což je? Ježišmar, já jsem se lehl, že mi ty krása, já jsem nechtěl kliknul na to, že jsem jí pustil, no, já jsem se lehl, že mi praskla, tak je ještě potřebuji tady. Že tamhle hned vidím, nevidím, vidím tam jenom keřík, takže se tam nic nespojí. Jo, pozor, už je tam vidím, chlapce, tři creepery. Šup, to bych se divil, kdybych se trefil. Vedle zase, To si prostě dobrý. Znova vedle. Teď už. Ne? Teď zásah. Tak, tady budu. Tady teď odpálíme svým extra lukem. Šup, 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 šup. Nazdar. Oni uhoří. Krásná práce, tak a teď to tady ještě osvětlíme. A tím pádem si myslím, že máme pro dnešek hotovo. Že jsme dneska zvládli to, co jsem chtěl. Ukázal jsem vám, co jsme nahráli za kamerou. Připravili jsme možná i tamhle to radši osvětlím ještě. To ještě uděláme. Připravili jsme si tady živnou půdu pro naší, pro farvu na ty, na ty utopence. Doufám, že to bude fungovat, tady to si teda myslím, že už je fakt daleko, jo, ale pro jistotu to udělám, hele, tady je zrovna nějaký utopenec. Tak a teď ho zabiju lidi a padne z něj trojzubec, sledujte. Sledujte, teď bude trojzubec. Tak co? Kámo. Nic. Dobře. Máš štěstí, protože to bych byl fakt naštvaný. Vedle, jo. Trefa. Vedle. Dobře, ty. Vedle. Hezky. Viděli jste ten uhybný manévr? Jsem trošku předpovídal, že bude rychlejší a on byl pomalejší. Tak, dobrý, skvělý. Tak jo, ještě to osvětlíme tady. Tím pádem pro dnešek už to bude všechno, takže já vám hrozně moc děkuji za zajímutí. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Pokud máte nějaký rady, tak mi 100% napište. Budu za ně taky mega moc rád. A já se budu těšit u příštího dílu Let's Play ze hry Minecraft, kde doufám teda, nějakým způsobem dokončíme tady tu trapku. Já ji nechci jako zbytečně moc předizajnovat, nechci tam dělat žádné automatické věci, možná tam prostě jenom nahoře budu stát a budu na čekat, budu je sekat, možná ani nebudu svádět do nějakého určitého místa, ale to ještě promyslím. Každopádně pro to bude všechno, mějte se fajn ještě jednou, dík, mějte se ještě jednou, fajn, to je, to je dobrá hláška. Každopádně mějte se fajn, užijte si neděli. Uh, mrkněte se pozítří na to video, fakt si myslím, že se vám bude líbit, byla s ním velká práce, tak doufám, že to oceníte a uvidíme se příští týden u dalšího dílu Minecraft Let's Play. Mějte se hezky, ahoj.